Way of the Little Dragon je hra na Amigu na jednu disketu z roku 87, takže je hodně stará. Jsem zvědavý, co to bude. Doufám, že to bude hratelný. Já mám asi zvětšený obraz nějak, takže já to upravím a pak to budu zase zmenšovat nebo zvětšovat. Tak, už to mám vyřízený. Posunu si kameru, nevím kam ještě přesně. A zatím něco se děje. To vypadá jako obloha. Parsec Software. O tom jsem v životě neslyšel. Oh. Animovaný. No dobrý. To čeká, až zmáčknu, ne? No opravdu je to nějaký kung fu. Tak já čekám nějaký video. Co asi nedočkám. Jo, ale něco to nečítá, takže mám čekat. Ještě si neposouvám kameru, protože to má pruhy všude okolo. To budu zvětšovat obraz. Předpokládám, že hra bude stejně tak velká, jako je tady to, ten obrázek. Ale to nikdy nevím. No, teď se nahrává asi to půlhodinový video, úvodní. Už je to tady. Cesta malého draka vytvořil někdo. Pro jednoho nebo pro dva. Takže pro jednoho. A zase to nahrává. První stage. Ježišmarja. Počkejte. Pauzlo se to? Ne. Dobře, nic nedělej, ninjo. Já si tady jenom nastavím obraz. Protože na takový malý okýnko odmítám koukat. Jak je ten okraj? No, ještě je tam místo. Aha, to moc nezměčím. Takhle nějak. Ještě trošku. Tak, teď je to asi ono. Ještě to hodím trochu dolů, aby to bylo tak na středu plus minus. Možná na čtvrtek. No, to by šlo. Tak. Teď jdu na to. Takže já jsem tady ten Bruce Lee. Čekat, počkat, doleva, doprava. Se tady takhle ploužím. Nahoru. A tohle to. Nevím, co to je. Dolů. Bude asi krytí nebo uhejbání. A když zmáčknu, tak to nic neudělá. Takže zmáčknout a nahoru. Píchnutí do oka. Dopředu, kopnutí do břicha, dolů, praštění do břicha, dozadu, otočka. Vlastně taková ošklivá, ale stejně zajímavý. Počkat, co šikmo? Jo, šikmo dolů, dolů doleva, kopnutí do nohy, dolů doprava šikmo. Počkat, mě tam ubíhá nějaká výdrž. Šikmo nahoru. A šikmo dozadu je skok dopředu. Tak co, on tady čeká, až ho zabiju. Tak já mu zkusím dát kopačku. To bylo celkem jednoduchý. Druhá stage, ježiš dědek, to už nebude tak jednoduchý. Dědku. Počkej, já tě nechám, ty se unavíš, pak tě dodělám. A už se zase nechodí. Stůj, buď tam. Zacvič si, usni a pak tě dodělám. Ne, nechoď. Počkej, čím bych něco... Tuhle kopačku zkusím. Počkej, nebo nějakou pěsťovku. No, tuhle kopačku zkusím. Pojď. Jo, ty taky budeš něco zkoušet. Protože... Dělá mu to něco, nebo co? Takovou kopačku do hlavy a on jenom tak jako kejvne a hotovo. Co to? Jdi pryč, radši.
úspěšně, dobře, to by to šlo. Nevím teda, jestli ho to trefuje, občas jako zakloní hlavu, že to vypadá, že jo. Teďka teď bych chtěl tohle, tohle nic nedělá teď. A když se potřebuji přiblížit, tak je to dobrý. To, a to je výdržnej dědek teda. Já bych potřeboval taky nějak se odblížit od něj. O, skolen dědek. No, ale on moc nic nedělal, takže za chvíli to bude horší. Třetí level. Jdi pryč. No. Jako jo, občas ho trefím. Čekaj, ještě by to chtěl tady ten výskok. Ale to bych potřeboval být od něj daleko. Jdi pryč, hele, co kdybychom se takhle domluvili? Ty couvneš a já skočím. Takhle promasíruju trošku držku nejdřív. Ježiš, já nemůžu dál. A zatím vedu, ale nevím. Na kopu. Strašně dlouho kopu a pak mu ubyde jedna čárka. To já se dřív unavím, než mu to něco udělá. No, dobrý. Ještě. Tak když už jsem to dal tak daleko, tak to zvládnu, ne? No, ale těsně teda. Byla mi jedna. A teďka skončím. Hele, Fujiyama. Hora a Sakura. Čtvrtý level. No, tenhle už vypadá, že ví, co dělá. Čak, jsi daleko, skočím. Zaklání hlavu, takže vypadá, že tohle ho trefuje. Jenže já mám unavenost. A on mě ještě trefuje. No. Teprv jedna jsem mu ubral. Já jsem to chtěl udělat, ale pak jsem si to rozmyslel. Jdi ode mě dál, tak. Jsem trfil. Počkej, když nic nedělám, tak on potom odejde, že jo? Odejdi. Nech potřeba nějaký salto zpátky umět ještě. Nezaklání, teďka mu to nic nedělá. Teď jo. O, nejsi zas tak chytrý, jak si vypadal. Skočíme do držky, tak, to ti ubralo hodně. Já jsem si potom ubral tím jenom, že jsem se unavil. Teďka mu to masíruje dáseň. Klidně si odejdi dál, já si skočím klidně. Skočil odbytečně. Odejdi. No, už máš poslední. A teď si skočím, jenže už zase přišel. Jau, no proto. Jsem byl dokonce lepší než u dětka. Pátej. Zase ninja. To bude nějaká zrada. Ty nebudeš stejný ninja, ty jenom děláš jakože jo, abych si to myslel. Já se tě bojím. Huja! Čekat. Trefuju ho, trefuju. A takhle? Takhle ho netrefuju. Tak zůstaneme u ruky. Ty seš blbej ninja, jsi jenom machroval a dělal si blbýho a přitom seš úplně blbej. To se dneska nepřátelé. Člověk už to promýšlí, co oni plánujou a přitom oni nic neplánujou. Tak tenhle byl lehký. Šestý. Zase dědek. No takže to už jedeme zase všechno znova. A připadá mi, že vy jste úplně, no možná ne, no. Já budu chytřejší, sakra, když jsem byl daleko, měl jsem skočit.
Ale prakticky tady dělám jenom tři věci. Pěsťovku nahoru. Potom kopačku vysokou a potom skok, když jsem daleko. A jinak vlastně nemusím nic dělat. Tak uvidíme, jestli mi to bude vycházet i dál. Ale bylo by dobrý třeba, že když mu dám zásah, takže by mu ubyla ta životnost hned, a ne až že mu dám 5 zásahů a pak mu teprve ubyde celá kostka. Teď jsem mu dal kopačku do hlavy. No, už se bojíš, co? Znova. O, tak to bylo dobrý. Sedm. Tak pojďte, s tímhle jsem měl největší problémy, mi přišlo. Ale... odejdi. No nejde. Tady není ani žádný čas, že bych mohl vyhrát na čas, nebo prohrát. Jsi furt blízko. No. A tady to neumí žádný salto a podobně, abych se nějak dostal za něj třeba. Nebo ho přehodil. Ne, on tady bude blbnout, no. Co s ním? Můžu dělat tohleto. Zabijí ho to, možná jo? Vypadá nějak divně. Ale mě to ubejvá jako... Mě to zabíjí asi víc, protože já se víc unavuju. A on nevypadá, že by mu to ubíralo nějak, no. To se tady zabiju sám? On se spíš směje. Trefuje tohleho? Zaky vypadá, že ne? On má ten ksicht takový divný. Teď ho to trefilo. Teď ho to trefuje, zaklaňuje hlavu. Konečně. Teď nehejbej se, jako si se nehejbal do teďka, tak teď se nehejbej a nech se tady zabít hezky. No konečně je od něj klid. Osmý level. Tak co předvedeš ty? Bojíš se mě. Hezky kopačka, druhá. Tak, teďka do držky. Ale toho netrefuju. Mám problém poznat, teď ho trefuju, pěstí jo. Musím sledovat, jestli opravdu zakloní tu hlavu. To byl ale přímej zásah tou kopačkou a nic mu to neudělalo tentokrát teda. No, mně opravdu stačí tři chmaty. Pěstovka, kopačka a výskok. Ta noha dolů, šikmo, ta je úplně blbá, ta vysiluje jenom mě. A tam ty ostatní jsou takový na nic. No nevím, třeba jsou dobrý, ale já nepoznám, jestli ho trefu. Teď ho trefu, když se kroutí trošku. Možná taky dobrý. No nevím, asi zůstanu radši u svýho. Tak. A je to. Jedno. Well done, mladý Lee. Splnil si poražení Tai Sai Gang. A přinesl zákon a pořádek na tvůj ostrov. Jsem to dohrál. Dobrý, no. Tak to bylo celý. No nevím teda. No a pro dva to bude proti sobě, že jo, to je jasný. To nechám chvíli tady, pak to ještě zkusím, když tak pro dva. No tak jako, na to, že je to tak stará hra, ta grafika mi přišla docela zajímavá. Je to sice takový hrubý a vošklivý, ale na tu dobu a ještě na CRTčku to mohlo vypadat dobře docela. A občas se mi tam povedlo nějaký kombo, že jsem třeba vyskočil, ve výskoku jsem ho trefil do hlavy a pak jsem ho ještě dorazil pěstí. Tak to bylo pěkný, on se mu plácnul, že jsem ho takhle dodělal.
Jenže vůbec nemám jako nutkání tohle něco tam vymýšlet a dělat, protože celou dobu stačí jenom počkat, až on bude v nějaký vzdálenosti a pak dávat pěsťovky. A když je dál, tak dávat kopačky a když je ještě dál, tak hodit výskok. A to je celý. A vůbec nemám jako potřebu tam dělat nějaký komba, který by i vypadaly dobře docela. No, takže bych chtěl víc promakat tu hratelnost. A ty nepřátelé jsou vlastně slabí, ale i kdyby byli těžší, tak to bude asi frustrující, akorát podle mě, bych řekl. Bych chtěl vymakat tu hratelnost nějak úplně líp, no. A potom je tam zvláštní ta životnost, že to není jenom životnost, ale zároveň je to i nějaká taková stamina. Že když já něco dělám, tak mi ubývá ta životnost. Mně. I když ho netrefuju nic, prostě, že se jenom unavuju. Takže vlastně nemůžu tam... Asi je to myšlení tak, abych tam nespamoval nějaký útoky furt dokola, ale dělal to jenom opatrně. Ale jak bylo vidět, tak ty útoky, které jsem si vybral, tak ty jsem tam mohl spamovat a opakovat furt dokola. A nijak mě to nelimitovalo. Takže asi to taky nefunguje, jak to bylo myšleno. No. Chápu, že... Ale možná chápu, proč je to tam udělané. Protože u nějakých her, těch bojovek, tam můžu opakovat jeden útok furt dokola a ten druhý hráč s tím nemůže nic dělat, když to neumí. Samozřejmě, když je to dobrá bojovka a umí to, tak je proti tomu vždycky nějaká obrana. A ten hráč na to dojede. To jsem taky využíval. Jsme hráli proti sobě a ten druhý furt opakoval jednu věc a furt mě to zabíjelo, ale pak jsem se naučil proti tomu něco dělat a když on tohle začal, tak já jsem začal něco jiného a tím jsem ho zrušil. No, ale tady to taky nebylo potřeba. Kdybych dělal třeba ten kop dolů, takový ten kraťounkej, tak ten hodně žral tu staminu. Takže vlastně moji životnost. No ale mně přišlo, že tomu nepříteli to vůbec nic nedělá. Takže jsem ho stejně nepoužíval. Ale když budeme hrát tady pro dva hráče, tak možná, že to význam mít potom bude. Takhle proti počítači jako nic moc, jo. Kolik jich tam bylo? Ani nevím, jestli 5? Na 10 levelů celkem? To asi ani ne, nebo jo? Bylo 8 levelů, ne? Tak asi 4 nepřátelé, dvakrát dokola, opakujou se. Když to dám pro dva, tak tohle by mohlo být zajímavější. To vlastně to samý, ale tady vlastně, no a druhý hráč, hraje za ninju. A teda škoda, že hraje za ninju, tam ty ostatní byly lepší. A jo, tohle by... A proč má druhý hráč takhle málo, to teda nevím, co to je za spravedlnost. No zabíjí ho to, ale vůbec nic mu to nedělá. No jako trošku jo, ale víc mě to vysiluje, než mu to něco dělá. Jo, tak tady v tom případě, když hrajou dva hráči proti sobě a jsou na tom stejně až na to, že tenhle má polovinu životnosti, nevím proč. Tak tady asi to, ta stamina, co ubírá tu životnost. Asi dává smysl. Jo, my jdeme jako takhle dál. Aha. Jo, takže to je udělaný úplně stejně jako hra proti počítači, akorát za počítač hraje hráč. Aha. Zajímavý. No, asi by to bylo lepší pro ty dva hráče, i když... Jo, asi jo. A aby se potom nestalo, že... Jeden dá pěstí, druhý dá pěstí a takhle tam budou stát oba proti sobě. Ale to tady asi nenasimuluju. Že takhle budu dávat třeba pěstí. Tak. A ten druhý bude dávat zase pěstí takhle. No to tady nenasimuluju. Já nemůžu držet 4 tlačítka najednou. To nechápe ta klávesnice. No, takže pak tam budou stát oba. A furt se jenom fackovat a potom na konci jeden umře, protože ten první začal fackovat dřív, no. No není to moc propracovaný, no. Ale jak říkám, mohlo to být dobrý, no. Kdyby se na tom trochu zamakalo. Grafika takhle vypadá ošklivě, ale na tom CRTčku si myslím, že to vypadalo víc filmově teda. No takže za mě, no co tomu dám za hodnocení teda, ale tohle. Protože... Se budu muset ještě rozmyslet, no. Protože jako smysl žádnej to nemá hrát. A nevím, jestli tomu dávat odpad, no. Zas tak... No, nevím. No, ještě se nad tím zamyslím. On se mi hýbe i na myši.
No, takže to by bylo tohle, no. To jsem si moc nezahrál. Budu radši vylosovat hru na příště. Narovnám si na to kameru. Takže opravdu to byla cesta malýho draka, nevím proč malýho. Ještě nebyl velký bruslí. Odečtu posílení platformem. Vylosuju platformu. Já jsem to neřečil. Tak teď. Takže já budu hrát příště z platformy, která se jmenuje a je tady zase NES. Posílený NES vyhrává. Takže zase nějaká nesařina. Tak, co pak to bude za hru? Jaja Maru no Daibouken. To už jsem někdy vylosoval, ale byl to asi náhradník a nedošlo na to. Je to něco japonského a určitě to bude plošinovka. Nějaká ninjastická. No a první náhradník. Check and Pop. Tak to vůbec netuším. A druhý náhradník. Beauty and the Beast. Kráska a zvíře. Takže podle filmu, takže to bude blbost. Asi. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Získáte za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Můžete si vybrat platformu, kterou podpoříte, ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na NESu hrát Jaja Maru no Daibouken. Nevím. Tipuju to na nějakou plošinovku s nějakým ninjou. A tady ty ostatní věci vůbec taky nevím. Takže já vůbec nic nevím. Budeme vědět příště.